Ládička, jen si hlasy. Poraď si sama, já jsem si taky včera poradila sama. Tady se nebavíme. Kde je levá ruka? Je ten má podobisku. No babičky, no jasně. Zacvič mámě nunama. No huně mi zacvič, huně. Huně mámě zacvič nunama. Huně. Je pomalu, Nuninku. Huně mámě zacvič, huně. Nunama, huně. Ukaž mámě máš nuny. Ukaž mámě máš nuny. Jete má nuny. Jete má nuny. No, podívej. Tu paličku, no. A mají na druhé straně. Ty vado. Máte zde tu ručičku. Víš, a jak ti přivrátí, jak ještě přivrátí? Pomalku hovně, ti nevím, co uznají. Ne. Dětem bude ušikovný, jej. Teď tady tak to jen nemám, taky jak jsem to úplně. Hubínku, taky máma namaže hubínku malou. Hubínku máma namaže. Hubínku, rozčiluj se. No co ty? Hanča teďko malýho toho koupe, maže a tak ti pak zavolá, jo? Nerozčiluj se. Tak čus. Nerozčiluj. Na úško vlastně to napřelo? Otváříš si, mámo. Dejte mu dušinku. Ne, Tominko. Dobrý. Dej mu rychle plínu, ať máš koně. Dej vám. Ne, plínu. Já promiň, já zapomněla. A co kdybys byla doma sama, tak si musíš poradit sama. Baba zapomněla, promiň. Můžu nejde, ale tam nic nemá na tom. Kde je ta masička? Už mi ji koukáš, dej mi plínu.